Dobrý den a vítáme vás při sledování internetového koncertu Dechové hudby Karlovarka pod názvem Seniorům pro radost, hudební putování Karlovarským krajem. A tentokrát budeme putovat po Sokolovsku. Okres Sokolov je opět významným místem, kde bude Karlovarka vyhrávat. Původně to měl být koncert naživo a měl se konat v Městském kulturním domě v Sokolově. Z důvodu pandemie se však koná takzvaně offline pomocí internetu. Koncert je finančně podporován Karlovarským krajem a je věnován všem dříve narozeným na Sokolovsku. Vítáni jsou ovšem také všichni ostatní příznivci české a moravské lidové muziky. Podobné koncerty Dechovky Karlovarky lze na internetu najít také pro Karlovarsko a pro Chebsko. V úvodu koncertu slyšíme známý pochod Kolíne Kolíne, klasika české dechovky Františka Kmocha v podání Karlovarky pod vedením kapelníka Jaromíra Marouše a se zpěváky Františkem Hořínkem a Karlem Rozkotem. Bohužel musíme dnes kvůli koronaviru a karanténě omluvit naši zpěvačku Janu Veselkovou Masárovou. Slovem provázím tento pořad já, jmenuji se Petr Hejský a chci dodat, že Karlovarka letos oslavuje své 75. narozeniny, protože vznikla již v roce 1945, takže je nejstarší takovou kapelou v západních Čechách. Pochod Kolíne Kolíne dozněl a my tedy můžeme s chutí vyrazit na hudební putování Sokolovskem. Začneme samozřejmě v okresním městě Sokolově a pozdravíme především klienty sokolovských zařízení pro seniory a s nimi i ostatní dříve narozené Sokolováky. Posíláme tedy hudební pozdravy například do CSS Sokolov neboli Centra sociálních služeb. Dále pak zdravíme klienty Agentury osobní asistence a sociálního poradenství v ulici Hornické. A v neposlední řadě musíme zmínit také klub důchodců Slaměnka Sokolov na Komenského ulici. Nechceme zapomenout ani na svaz postižených civilizačními chorobami organizace Sokolov, kterým Karlovarka vyhrávala v loni na podzim a mělo se tak stát i letos, což ovšem znemožnil koronavirus. Ti všichni jmenovaní a řada dalších se v Sokolově starají o tělesnou i duševní pohodu seniorů. Takže jim i jejich klientům a členům posíláme následující polku Karla Vacka Čtyři páry bílejch koní. Hraje a zpívá Karlovarka. Já mám panenko za horama, dlouhá je cesta k ní. Šlapu já jí koníčkama, až pojedu za ní. Já ho pojedu za panou rozmilou. Mážu jim hřívy pentličkama, pak vesele klusat budu. Šli si páry bílých koní, pokoví jim pěkně zvoní, ty mě povezou jednou za tebou. Čtyři páry bílejch koní a ty nikdo nedohoní, až za naší zahradu prásknu bičem nad hlavou. Stávy kováři, kopně kovej, ať klouhle čeká dvě podkověnky pro mě schovej. Já si zanechám jednu z nich, chtěl bych dát té, co mám tolikrát. Stávy kováři, koně kové, ať můžu zítra dlouho spát. Thank you.
tři páry bílých koní, podkopy jim pěkně zvoní, ty mě povezu jednou za tebou. Čtyři páry bílých koní a ty nikdo nedohoní až za naší zahradou. Ze Sokolova se nyní přesuneme do sousedního Dolního Rychnova, kde pozdravíme klienty dvou spojených zařízení. Jsou to domov pro seniory a domov se zvláštním režimem Villa Maria a dům ošetřovatelské péče Home Care, neboli domácí péče, na ulici Bergmanova. Jejich klientům i pracovníkům posíláme další veselou písničku, ve které vyzdvihujeme naše skvělé trumpetisty. Poslechněte si polku Antonína Borovičky Až budou trumpety. A já jen dodám, že referén začíná slovy Až budou trumpety překrásně zpívat. Vy, kdož nyní pořád sledujete, můžete tuhleto známou písničku také zpívat s našimi zpěváky Františkem Hořínkem a Karlem Rozkotem. Jara, hospodně trumpety zpívaly, když my jsme spolu tancovali a do očí se dívali. Já viděl v nich je lásku, celé modré nebe. Dnes pochopíš, proč jen vzpomínám na tebe. Yeah.
babičku, kterou tak dobře znáš. Do modrých očí tvých chtěl bych si dívat a věděl bych, proč se si ukrýváš. Pěváci dospívali a trumpety dozněly a my pokračujeme v hudebním putování hornickým Sokolovskem ve směru do dalšího hornického a také strojařského města Chodova. V Chodově zdravíme všechny příznivce dechovky a především však seniory, o které pečuje pečovatelská služba města Chodova. Sídlí v ulici Luční a klienti využívají téměř 20 různých služeb a péče. Všem rádi zahrajeme a současně se přesuneme do dalšího města Habartov. Toto město dnes leží na břehu jezera Medard, které vzniklo rekultivací bývalého povrchového uhelného dolu Medard-Libík. O seniory v Habartově se stará úsek sociálních věcí městského úřadu. Ten o místní seniory pečuje podobně jako i jinde a provozuje také městský klub důchodců Habartov. V něm se scházejí seniori na společenských a kulturních akcích. A my teď s Karlovarkou, všem jmenovaným v Habartově i v Chodově, posíláme další písničku. Je to valčík německého autora Andrease Hartauera. Jmenuje se Na krásné Šumavě a u nás i v Německu je známý pod názvem Tief drin im Böhmerwald. Na krásné Šumavě ta výska je malá, po dosti dlouhý čas je mnou opuštěná. Však přece vzpomínka zůstala v mém srdci, že já na Šumavu zapomenout nechci. Vždyť tam na Šumavě kolébka má stála, krásné zelené šumavěnce. Vždyť tam na Šumavě kolébka má stála, krásné té Šumavě. Thank you.
Symbolický hudební autobus či vlak Dechovky Karlovarky pokračuje v cestě Sokolovském a blíží se k pohraničnímu městu Kraslice. Také tam žijí seniori a také tam míří další hudba naší Karlovarky. Předtím ale chceme pozdravit své hudební kolegy z kapely Horálka a další hudební skupiny v Kraslicích, neboť Kraslice znějí místní hudbou a tradicemi už dlouhá desetiletí. Mimo jiné také díky továrně na hudební nástroje a světoznámé hudební značce Amaty. Nyní zdravíme v Kraslicích také seniory, o které se stará pečovatelská služba Kraslice, provozovaná přímo městem Kraslice, které jim poskytuje celou řadu služeb a péče. Z Kraslice vrátíme také ještě blíž k Sokolovu, do obce Královské Poříčí, na pokraji hnědouhelného dolu Jiří. Tam pozdravíme nejprve osazenstvo kulturního centra na statku Bernard, kde jsme již v minulosti vystupovali. Ale hlavní pozornost věnujeme seniorům v zařízení Toreal, domov pro seniory a domov se zvláštním režimem na ulici Lázeňské. Tam žije řada místních seniorů a využívá různé zejména zdravotní služby. Pro náš pořad to znamená, že je čas na další písničku pro posluchače a diváky z Kraslic a Královského Poříčí. Tou bude dnes již mizející rytmus a tanec, kterým je mazurka a hrával se pravidelně na plesích a tanečních zábavách, a my jsme vybrali písničku Blaťačka jihočeského skladatele Ladislava Kubeše. Kdo mazurku netančí, kdo mazurku nezná, komu tóny nestačí, ten se věřte ani v lásce nevyzná. To se stejně ukáže, kdo to s dívkou umí. Při mazurce každá lehce porozumí. Tuhle mazurku jsem si s Karlovarkou zaspíval já, Petr Hejský, a my se teď společně vydejme do dalšího putování Sokolovskem. Následující zastávka patří městu a seniorům v Horním Slavkově. Tam chceme pozdravit mimo jiné také klienty pečovatelské služby Horní Slavkov v ulici Nad Výtopnou a rovněž i návštěvníky a uživatele domu seniorů neboli domova s pečovatelskou službou. A stejně tak také chceme pozdravit další seniory ve městě Krásno. Zde existuje spolek Senioři České republiky, místní organizace Krásno Horní Slavkov. Jeho členy jsou seniori z Krásna i z Horního Slavkova a společně podnikají rozmanité zájezdy a také pravidelná společenská posezení s hudbou a tancem. Všem nyní věnujeme krásnou písničku Přerovanka Ladislava Kubeše, která jeho autora pravděpodobně při návštěvě na Moravě
inspirovala a chtěl ji věnovat jako hudební dárek moravským přátelům. Tuhletu písničku vám zahraje Karlovarka v malé formaci nazývané Malá Karlovarka. Nebo pálí mráz, já se tam vždy vrátím zás. Tam dívky jsou jak květ, tam krásný zásený svět. Když smutek mám, tak zaspomínám, svůj pozdrav na Hanou posílám. Voní rep, jak rodé růže květ. Náš dnešní internetový koncert se pomalu blíží k závěru a zbývají nám již jen dvě poslední písničky. Tu předposlední věnujeme městu a seniorům v Hornickém Novém Sedle. Zejména tedy klientům domu s pečovatelskou službou v Loučkách v ulici U Porcelánky, což je součást Nového Sedla. Srdečně zdravíme klienty tohoto zařízení i jeho pracovníky a hrajeme polku Je telíček u vody autora Václava Bláhy, kterou naši sousedé v Sasku nebo v Bavorsku hrají a zpívají pod názvem Herz Schmerz. K této nahrávce se nám podařilo přece jenom zajistit účast naší zpěvačky Jany Masárové-Veselkové, která je zatím ještě stále nemocná, ale jinak zpívá s Františkem Hořínkem pravidelně a již dlouhá léta. Pěkně u vody.
mě nechodí. Tady závěr našeho dnešního internetového hudebního putování okresem Sokolov, které podpořil Karlovarský kraj a na kterém vám hrála kapela Karlovarka. Loučíme se s diváky a posluchači Sokolovska, loučí se s vámi dechovka Karlovarka v čele s kapelníkem Jaromírem Maroušem a se zpěváky Františkem Hořínkem a Karlem Rozkotem a také s moderátorem Petrem Hejským. Na rozloučenou si ještě jednou dáme pochod Františka Kmocha Kolíne, Kolíne, a přitom si vzpomeneme na naše účinkování v tomto městě při festivalu Kmochu v Kolín.
tento pochod hrajeme po celou dobu naší existence a budou ho hrát jistě i naši následovníci. Stejně tak ho budou rádi poslouchat i potomci dnešních seniorů na Sokolovsku. S nimiž se loučíme přáním hodně zdraví, hodně štěstí, pěkné Vánoce a krásný a šťastný nový rok 2021. Těšíme se na vás všude tam, kde jsme již někdy hráli, nebo kam v budoucnu rádi přijedeme. Naschledanou zase příště na Sokolovsku.